Takže tam teď budeš... Budeme všichni. Bude to všichni. Nevím, jestli on tady s náma nebo ne. Honzo, cítíš se víc jako současné pekářsko nebo jako budoucí pekářsko? Nebo přijdeš v půlce a pak to budeš propojovat, co? Jak si to rozmyslím? Máš na to asi 10 sekund. Míra bude hovořit. Co? Míra bude hovořit. Když to řekne dost, ty povíš dost, nemusí tam být ještě třetí. Okay. Chci vyjádřit všechny ty díky, jo, abych si to nevzal zpátky. Ne, mně je to jedno, já jsem si to spíš nechystal, protože tu ještě nebyl, ani Honza tu ještě nebyl, takže jsem si to nachystala všecko, takže... No, nebyl... Takže si řekni. Já poděkuju těm, kterým se poděkovat dá ještě za dotažení internetní volební kampaně, co to bylo. A jinak poděkuju za týden a popřeju všechno dobré. No. Asi tak vlastně. Je to zapnutý. Dobré. Ono ještě to zabírá sem, takže klidně. Já si myslím, že naopak jako budeme líp vidět, tak to paří na nás. Tak můžeme. Krásný večer, přeju celému krajskému sdružení Praha i po dalším posluchačům. Mé jméno je Alice Hamalová, jsem ještě dosluhující místopředsedkyně krajského sdružení a vedle mě je Míra Beránek, současný předseda. A my bychom vás chtěli přivítat na dnešní krajské schůzi a něco vám sdělit. Děkuji Alici, hezký večer i za mě. Já si myslím, že to je trochu obtížnější hádanka poznat, kdo z nás je kdo, ale skutečně já jsem Jaromír a tohle je Alice, takže ji nadálku můžete pozdravit. A já mám tu příjemnou povinnost vám ještě jednou poděkovat za vaše velké a úžasné zapojení během krajských a senátních kampaní. Ten dík samozřejmě patří nejenom pro ty z vás, kteří pomáhali při těch pražských, ale zejména pro ty z vás, kteří byli aktivně zapojeni do středočeské a případně i vzdálenějších kampaní. Myslím si, že nebýt toho vašeho intenzivního nasazení, tak bychom tu Adélu do Senátu prostě nedostali. Já si myslím, že to je fantastický úspěch, který si aspoň takhle na dálku zaslouží velký potlesk. A stejně tak bych všem chtěl poděkovat, a to snad může být taková extenze vzkazu od našeho pana primátora, za poctivé dodržování všech těch aktuálních omezujících opatření. Vidíte, že mě ta rouška padá, pozor, a to je nanorouška, s ní se dýchá docela dobře. Ale není to legrace a myslím si, že ještě nějakou dobu to ta legrace ani nebude. Takže vytrvejte, vydržte, pokud můžete, pracujte z domova, odjeďte na chatu, na chalupu a hlavně choďte hodně do přírody. To je jediná věc, která, já pevně doufám, nám zůstane zachována a kterou nám snad nikdo zakazovat nebude. Jinak Alice má ještě několik pražských praktických vzkazů. A teďka nám vypadl mikrofon, možná jsem si ho vypnul. Haló, jo, už to zase je slyšet. Výborně. Tak Alice má ještě několik pražských praktických vzkazů a hned v zápětí předáme slovo Danu Mazurovi, co by začínajícímu novému pražskému předsedovi. Alice mě ještě možná doplní, ale
ta důležitá informace pro všechny je, že mě už tady od prosince, to znamená od poloviny prosince, nebudete vídat v této roli, ale asi se mi nezbavíte ani v jiné roli minimálně, co jde o reporty ze zastupitelského klubu a tím novým designovaným předsedou už nyní je tedy Jan Mazur, který nastupuje do své funkce 14. prosince. Takže i jemu bych chtěl takto pogratulovat, uvidíte ho tady za pár minut a přeju mu hodně štěstí v přebírání té štafety. A nyní už vracím slovo zpátky Alici. Já děkuju. Tak z organizačních. Od zítřka nás chystá, nás čeká dovolba pražského předsednictva, kde máme vlastně stále volné dvě volné místa, takže vás prosím o účast v hlasování. A potom já bych chtěla ještě poděkovat všem místním sdružením a týmům, kteří dodali návrhy rozpočtu na rok 2021. Moc si toho ceníme, moc nám to pomohlo a pomáhá při jeho sestavování. A potom ještě bych sem chtěla poděkovat všem dobrovolníkům a dárcům, kteří se účastnili sbírky počítačů pro děti. A chtěla bych ještě upozornit, že od včerejška na celostátním fóru běží jednání ohledně dovolby člena rozhodčí komise, takže pokud byste se chtěli účastnit nebo máte nějaký tip na nominanta, tak prosím, zapojte se do jednání. A v brzké době nás čeká volba lídra, celostátního lídra do sněmovních voleb, s tím, že se nejprve dávají nominace v rámci usnesení krajského fóra, takže tohoto brzy otevřeme na krajském fóru. Tak, čistě organizačně ještě bych chtěla, jak bude dnešní postup. Tak, teďka, jak říkal Míra, tak se nám představí nový předseda předseda krajského sdružení. Potom nás bude čekat grilování jednoho zájemce o členství. Pak bude okénko z mediálního týmu a republikového výboru. Pak si dáme chviličku pauzu. A pak nám něco poví ze senátu Lukáš Wagenknecht. Dozvíme se nějaké novinky z magistrátu a pokud to stihnou poslanci ze sněmovny, kteří se bohužel omlouvají, že toho mají hodně, ještě uvidíme, jak budeme držet palce, tak dorazí a potom nám něco řekne Martin Arden o nadačním fondu. Tak, teď bych chtěla teda poprosit Dana Mazura, případně Honzu Horu. Tak, máme tady, hlásí se nám tady dotaz, ano, z éteru. Ano, povídej. Máme tady zkaz od Evy Tiché. Ahoj Pirátky a Piráti, mnohokrát děkuji stávajícímu PKSku za vše, co se podařilo, i za to, co se nepovedlo, a máme šanci se poučit a dělat věci jinak a lépe. Tak já moc děkuji za celé předsednictvo, moc si toho vážím. Myslím, že i ostatní. Já taky moc děkuji všem za spolupráci, myslím si, že nás čekají samé skvělé zítřky. A ještě, když mi Alice tak skvěle nahrála s tím poděkováním za dodání podkladů pro rozpočty, tak to je další hlasování, které nás snad už v brzké době čeká. Počítáme s tím, že rozprava bude dlouhá a vášnivá, peněz není mnoho. Ale pokud se někdo dozví nebo přijde na to, jak je tajně tisknout, určitě oceníme. Tak a nyní už slovo předávám Danovi Mazurovi. Moc děkuju, Míro, moc díky, Alice. Ahoj Pirátky, ahoj Piráti. Stojím tu já, Dan Mazur, s Honzou Horou, který je dosluhujícím a zároveň nastupujícím místopředsedou krajského sdružení. Vlastně nevím, kolikáté pořadí máš jako místopředseda zatím, takže vlastně dosluhuješ jako druhý a pokračuješ jako druhý. Dosluhuji jako první, pokračuji jako druhý. Takže dosluhuji jako první a pokračuji jako druhý. Já jsem si připravil trochu poznámek, abych na nic nezapomněl tady. Doufám, že se vejdu do svých 4 minut, takže prosím vás, ještě by tady s námi mohl stát Ondra Chrást. Vzhledem k situaci jsem ho omluvil a vlastně vás zdravím a děkuji vám za tu projevenou důvěru jeho jménem. My vlastně s Ondrou a Honzou už tvoříme funkční krajské předsednictvo, které by mělo nastoupit a mohlo převzít vedení kraje 14. prosince. Máme celý měsíc a ještě kousek na vlastně převzetí agendy a řeknu to hned, strašně moc můžu na tomhle místě poděkovat stávajícímu předsednictvu, že nic neponechává náhodě a opravdu nám tu agendu předává. Nicméně, volba nového předsednictva se nesla zejména v duchu potřeby
lepší komunikace a nějakého tmelení sdružení. Já jsem přesvědčený, že tohle téma budou mít vlastně na srdci nejenom členové předsednictva, ale vlastně většina členů krajského sdružení dál. A jako, že jsme se už několikrát s Honzou a Ondrou sešli vlastně a rozdělili si úkoly, které k tomu mají směřovat, tak chci apelovat i na to, abychom právě do toho příštího roku a dvou vstupovali s tím, že stále, a nikdy se to nezměnilo, stále jsme jeden tým, který vlastně má tah na tu jednu branku, která je vlastně pokračující vysoký kredit Pirátů v české politice, v pražské politice a vůbec. Tahle je to základní, které by mělo být naší prioritou a my na tom teda budeme pracovat, abychom zprostředkovávali komunikaci, aby nám nepropadávala témata, aby nám nepropadávala hlasování, ať už v závažných vlastně vedoucích orgánech Prahy nebo i jenom v poradních. Honzo, chceš k tomhle tomu něco doplnit? Já potom budu pokračovat dalšími téma. No, tak už to takto rozhodně. Jo, díky. Naše další téma bylo vlastně vzdělávání, protože si uvědomujeme, že v překotném vývoji politiky pražské a celostátní jsme se opravdu vrhli do všech zastupitelstev a dozorčích rad a začali jsme se podílet na řízení města, městských částí a podobně, ale pořád každý jeden z nás má určité oblasti, ve kterých by se mohl zlepšovat. Já tohle to vnímám strašně silně, i jako díky tomu, že působím jak na městské části, tak i v určitém smyslu ve spojitosti s magistrátem. A tohle je část, kterou já bych osobně rád věnoval tomuhle tomu KS po ty příští dva roky, vybudovat opravdu dobrý systém pro naše další vzdělávání. Znamená to ale samozřejmě i apel na vás, abyste jednak posílili své náměty na další vzdělání a hlavně, abyste v souladu s mým přesvědčením se taky těch kurzů účastnili a dávali nám zpětnou vazbu, jak je dál vést a zlepšovat. Nepovedu to strašně dlouho, teďka jenom chci ještě zmiňovat za Ondru, který tu teďka není, který je online, že míme rozhodně podporovat činnost KETů pomocí organizací a vlastně pomoc tomu toku informací jednotlivým zastupitelským klubům a že vlastně v zápětí po nástupu se budeme věnovat a Ondra si to vzal jako svoje téma na starost vyhledávání a výběru vlastně pirátských osobností už pro senátní volby 2022. Nakonec jenom ještě jeden apel za mě. Věnujte pozornost do volbě místopředsedů krajského sdružení, protože tam máme přinejmenším tři výborné kandidátky, Zuzku, Báru a Terezu. A já osobně bych věřil každé z nich, že tu roli zvládne. Takže děkuji moc za pozornost a Honzovi předávám slovo. Tak, já vám všem děkuji. Dan to vlastně řekl všechno podstatný, byl dobře připravený, takže já vám krát poděkuji za to, že jste se účastnili té první volby. Předem vás poprosím, abyste se opravdu zúčastnili té druhé volby. Asi nemá moc smysl, abych se já představoval, všichni mě dobře znáte, přesto jste mě zvolili znova. To, co můžete ještě čekat a co úplně nezaznělo, že spousta těch výzev, která nás čeká, samozřejmě vyžaduje nějaké další personální zajištění. Přestože se v posledních dvou letech podařilo ta profesionalizace velmi hezky posunout, tak v tomhle ani zdaleka nemůžeme ustat a skončit a samozřejmě k tomu potřebujeme také dostatečné finance. Takže jedna z těch velkých priorit pro nadcházející období bude taky rozjetí fundraisingu v nějaký rozumný míře na úrovni krajský, ale i vaší, na úrovni místních sdružení, tak abyste byli dostatečně zajištění pro cokoliv, co budete potřebovat. Samozřejmě všichni jsme si všimli, že toho začíná být příliš mnoho byrokracie, příliš málo zábavy a ta profesionalizace tudíž musí začít propadávat i hlouběji. A to by bylo asi za mě všechno. Já samozřejmě díky tomu, že už jsem působil v předchozím předsednictvu, tak pomůžu všem novým členům, aby nasáli, co se dá i ve chvíli, kdy mý stávající kolegové ve svých rolích případně skončí, protože jestli se nepletu, tak už obhajuje jenom Míra Beránek. Děkuji.
Říkám to dobře? Ještě Majda. Takže uvidíme, jak to celé dopadne, ale v případě, že bych tam zůstal sám, tak samozřejmě Danovi s Ondrou a nově zvoleným dovoleným členům pomůžu. To je za mě všechno. Děkuju. Já se teďka rozloučím. Nevím, jestli jsou dotazy, ale v zásadě chci pozvat po skončení schůze na pokec s Piráty na této platformě, které bude probíhat podle plánu, jak bylo oznámeno. Je to tak? Jo. Díky. Pavle? Máme tady další vzkaz přes Slido, kam můžete všichni pokládat dotazy. Odkaz je na facebookové události nebo na fóru. A Eva Tichá píše: upřímně blahopřeju nově zvolenému zatím tříčlennému vedení PKS předsedovi Danielu Mazurovi, místopředsedům Ondřeji Chrástovi a Honzovi Horovi. Věřím vám. Děkujeme. Moc děkujeme, těšíme se na to pro vás pracovat. Ahoj. Kde je další? Další grilování, tak to si přivezme některý z koordinátorů asi. Pojďme grilovat. Tak. Tak, teď tady máme jednoho zájemce o členství u Pirátů, je to Štěpán Paulík. Štěpán se již představoval na fóru a čelil tam nějakým dotazům, tak teď je jeho prostor, aby se krátce představil a vy mu můžete pokládat otázky právě přes Slido, případně některé možná padnou z místnosti. Štěpán, je to tvoje? Tak jo. Ahoj, já se jmenuji Štěpán Paulík, jsem student práv z Prahy, ale ty práva studuju v Brně. A hlásím se k Pirátům, protože, jak už jsem říkal na tom představení na té krajské schůzi v červnu, se už nějakým způsobem díl angažuji třeba na univerzitní úrovni skrz akademický senát, ale čím dál tím více uvědomuji, že řešení těch problémů, který mě pálí, je potřeba přenést někam vejš. To znamená, třeba moje nejhlavnější priorita je řešení klimatické změny. A to je věc, i když jsem se za ty dva roky toho vykonávání mandátu snažil skrz nějaký přijetí usnesení, že Právnická fakulta Masarykovy univerzity bere klimatickou změnu vážně a něco dělá, tak se to na úrovni univerzit vyřešit nedá. Takže to je ta moje motivace a teď asi čekám na ty otázky. Dobře, zatím nám žádná onlineově nepřišla, ale třeba by se někdo z přítomných něco zeptal. Ahoj, já se zeptám, jestli už máš vybraný potom zaměření právního oboru, který bys se chtěl věnovat a případně proč. A pak se chci zeptat na standardní otázky, co říkáš nebo jaký máš názor na legalizaci marihuany, manželství pro všechny. A pak se chci ještě zeptat, jak vidíš teďka aktuální situaci v rámci D4. Tak já budu odpovídat o té nejlehčí po tu nejtěžší otázku. Takže ta nejlehčí je samozřejmě, že mě třeba v současné době mrzí, že jako zrovna právněný manželství leží už dlouhodobě prostě položený stranou, přestože se Andrej Babiš třeba vyjádřil, že by ho podpořil. A je pro mě prostě zarážející, že třeba v tomhle ohledu jsme nedohnali za západní Evropu stejně jako nějaký práva transgender osob a tak dále, takže to jako ještě po tom jednom kontroverzním rozsudku Nejvyššího správního soudu, že vlastně nemají právo bez té operace si změnit rodní číslo, tak pro mě ten stav Česku šokující, to samý ohledně legalizace marihuany nedává smysl, ať už ekonomicky nebo nějak jako liberálně hodnotově ji nelegalizovat. Potom pro mě ta zajímavá osobní otázka byla, co já chci dál s právem dělat. Já mířím asi do akademie a tím právě trošku navážu na tu třetí otázku. Já píšu o diplomku o reakci Evropské unie na tzv. Rule of law backsliding, zejména právě v zemích Vyšegrádu, o té situaci v Polsku, Maďarsku, částečně Česku, ale týká se to i Slovenska, Rumunska. A co se týče právě toho rozebírání nebo toho útoku na právní stát, takže teď se tu situaci snažím sledovat, fakt jako monitorovat podrobně, ať už v Polsku, ať už v Maďarsku. A často je jako vlastně zajímavé, že všechny tyhle problémy spolu souvisí, že třeba ty současné protesty proti tomu rozhodnutí ústavního tribunálu v Polsku souvisí s tím, jak se ta vláda chová i třeba k tomu právnímu státu. Ukazuje to nějaký hodnotový zaměření té vlády.
Takže jako ta situace hlavně v Maďarsku je odstrašující. Tam už si myslím, že není něco jako demokracie nebo liberální demokracie. Ale třeba ohledně Polska, tak tam mám jako větší důvěru, protože tam třeba dlouhodobě vychází větší důvěra polských obyvatel v Evropskou unii. Ta Evropská unie konečně začala vystupovat. Zrovna dneska jsem chytnul, že přidělování evropských dotací bude snad, že Evropský parlament schválil, že to bude podmíněný dodržováním toho rule of law, takže jako minimálně ohledně Polska jsem víc optimistický. Takže jako ten Vyšegrád se snažím sledovat. No. Tak Jan Zavadil tady má jako filozofickou otázku, proč Praha a proč ne Brno? Jo, no v té době mě trošku Praha štvala, protože jsem tady žil vlastně 19 let. To se paradoxně poslední dva roky extrémně prohodilo, protože v Brně ta situace je taková, že v těch relevantních aspektech, co mě na městě trápí, tak se Brno posunulo oproti Praze hrozně dozadu. To znamená třeba doprava, tak tam je výrazně podporovanější automobilová doprava než v Praze. Tady mám pocit, že třeba jako na kole nebo jako součástí veřejné dopravy, tak se cítím mnohem komfortněji. No ale v té době, ty 4 roky dozadu, jsem takový pocit neměl. No a druhý důvod je, že ta brněnská fakulta je údajně kvalitnější a po 4 letech zkušenosti s oběma právnickými fakultama, že se účastním nějakých akcí i na té pražské, tak si myslím, že aspoň s ohledu toho vzdělání jsem udělal dobrý rozhodnutí, no. Že ta brněnská fakulta je v těch oblastech práva, co mě zajímají, lepší. Díky, ty jsi mě teďka částečně sebral vítr z plachet, pro ty, kdo nevidí, ptá se mě jak Beránek. A mě by hodně zajímalo, protože my se teďka v Praze velmi intenzivně zabýváme otázkami podpory vzdělávání v těch vyspělejších oborech a vzhledem k tomu, že jsi zmiňoval, že míří do té akademické sféry, kde mimochodem můžu asi potvrdit tvoji domněnku, že v Brně jsi zakotvil lépe, pokud máš tyto ambice. Tak jaká je tvoje zkušenost jako studenta? A tam tedy předpokládám, že s tím Brnem máš lepší zkušenosti než třeba s cestováním na veřejné dopravě nebo v cyklodopravě. A co bys nám třeba poradil v Praze, abychom si z toho Brna vzali za příklad? Protože Brno se v mnoha žebříčcích umístuje velmi vysoko, jako město velmi přátelské ke studentům. Teď nedávno jsem zaznamenal, že dokonce skórovalo na 6. místě globálně, co by město přátelské pro studenty. A možná ještě taková druhá otázka, nebo spíš možná takový dodatek. Já jsem velmi rád, že se mezi nás hlásí i lidé s nějakou velmi detailní znalostí určitého oboru a zájmem ho rozvíjet. Takže budu se těšit, že potom přistoupíš, ať už na pražském nebo celostátní úrovni, do existujících krajských, respektive národních expertních týmů a pomůžeš nám s těmi svými znalostmi poskočit zase a krok dál. Takže jedna otázka a jedna výzva. Děkuji. Jo, a myslíš teda, co může to město dělat? Co může to město dělat, anebo třeba i částečně univerzity, protože my jako město jsme s univerzitami v poměrně úzkém kontaktu, byť na rozdíl od středních škol nebo na úrovni městských částí, na rozdíl od základních škol, nad nimi nemáme žádnou moc. No, to je docela složitá otázka. Vlastně to, co jsem v tom Brně zažil hodně negativního, bylo, že já vlastně jako student a celá řada studentů na tom byla podobně, tím, že jsem tam neměl trvalý bydliště, tak jsem vlastně byl úplně jako zbavený té možnosti ovlivnit ten chod toho města. Takže já možná nemám jako nějaký jako konkrétní řešení, ale to, co mě vždycky na tom bydlení v Brně, ale mě tí trvalý bydliště v Praze štvalo, je, že prostě když jsem něco dělal a já jsem s ním nesouhlasil, tak jsem nemohl vyjádřit ten nesouhlas, nemohl jsem to nějakým způsobem ovlivnit. Takže teď jako to jsou fakt jako detaily, že v Brně si třeba tam byly nějaké jako problémy s kulturou, zavíraly se dřív podniky, vydávaly se obecně závazné vyhlášky, že v určitý konkrétní ulici musí být podnik zavřený v tu a tu dobu. A teď chápu, že tohle je asi součást nějakého jako ani moc nelegitimního politického boje, ale to, co mě jako vlastně na tom bydlení ve městě, kde nemám to trvalý bydliště štvalo jako studenta, je, že se nemůžu vlastně nějak jako vyjádřit, protože prostě petice jsou podmíněný trvalým bydlištěm v té konkrétní městské části a tak dál. Takže jako tohle to za mě bylo. No a druhá věc byla rozhodně ta doprava,
která ale teď už mi přijde, že za Stonebrně jako zaostává, no, že jako já myslím, že co se pozitivního příkladu týče, jak funguje studentské město, tak mě mnohem víc ovlivnil třeba pobyt v Holandsku, kde prostě člověk pomalu nepotká auta, je výrazně čerstvější vzduch, do školy vždycky ráno projede, dojede na kole, toho tak jako nabudí předtím a přijede do té školy s mnohem čistější hlavou. No. A na té univerzitní úrovni, tam vlastně asi jako nevím, jestli to má smysl řešit, když ta Praha vlastně nebo to město do toho nemůže kvůli akademický jako svobodně nebo samosprávě nějak sahat. Halo. On tam má jednu čárku, tak se vydrží. Jo, díky moc za reakci. Já si myslím, že jsi skvěle nahrála Smeš, protože pro mě je téma tvého bydliště v 21. století taky napováženou. Vlastně mi to přijde jako takový pozostatek nebolivý, takže se těším, že se na to třeba spolu někdy podíváme a zkusíme se zamyslet, jak by se to dalo vyřešit lépe. Protože trvalé bydliště není výhoda, trvalé bydliště je pouze jakoby úřední. No na tom vlastně ještě paradoxní je, že třeba Masaryčka, nevím jestli Karlovka, tak ta přiděluje ubytovací stipendium a ty přiděluje lidem, kteří nemají trvalý bydliště v Brně. To znamená, že já bych vlastně šel sám proti sobě, kdybych si dal trvalý bydliště do Brna, že jo? Protože bych se připravil o nějaký prostě roční peníze, které nejsou jako pro studenta nejmenší, že jo? Takže vlastně tady fakt nastává ten paradox, že jako ta univerzita mě vlastně nemotivuje se zapojit do toho chodu toho města kvůli třeba tomu ubytovacímu stipendiu. A to si myslím, že jako, co jsem se bavil se svýma jako, jako kamarádama, studentama, tak to ubytovací stipendium není jako luxus, kterýho by se chtěli vzdávat. Tak Linda N. se ptá, ahoj Štěpáne, mám na tebe dotaz, čeho si nejvíce na sobě vážíš? To je hrozně složitá otázka, jak na tom jako, No, tak asi řekněme, že mě právě baví vlastně jakoby hledat balans mezi tím zaměřením se na nějakou jednu konkrétní věc. To znamená, že tak teď mě hrozně posledních pár let baví třeba to fungování toho soudnictví a ten právní stát, ale zároveň se snažím nikdy nezabřednout a neomezit ten svůj jako pohled jenom na tu jednu věc. To znamená, že se snažím hodně číst beletry, sportovat a tak dál, angažovat se politicky nebo veřejně nějak, třeba nějaký jako ekologický aktivismus a tak. Takže jako snažím se vždycky nějaký věci dělat pořádně, jednu, dvě, ale zároveň jako nezabřednout právě v jedný z těch, v jedný tý věci. Protože zrovna na těch právech právě pozoruju hodně lidi, že jsou schopní uvažovat jenom jako skrz právo a ten jiný pohled nemají v rámci toho práva, že prostě pro mě právo není jenom nějaká sada jako textů, který nějak musím interpretovat, ale jsou zatím třeba konkrétní lidský příběhy, nějaká jako historická zkušenost a tak dál. A často právě vidím na těch jako akademicích, že prostě jenom mají takový jako nasazený klapky na oči, který jim jako limituju pohled jenom na to právo a to se snažím nedělat. Snažím se jako si vždycky co nejvíc rozšiřovat obzory a nikdy nezabřednout jenom v té jedné věci. Díky. Eva Tichá se ptá, co tě k Pirátům přitáhlo? Proč právě k Pirátům? Co se ti na Pirátech líbí a co ne? Tak programová schoda, způsob, jakým Piráti vystupují, to je jako myslím, že mladý, liberální, progresivní člověk v Česku nemá moc alternativu, takže jako to, jakým způsobem vystupujete v parlamentu nebo jako poslanecký sněmovně, jakým způsobem je vedená Praha, to ale zase neznamená, že mám jakoby nekritický pohled na Piráty, protože například třeba to, jakým způsobem je právě vedený to Brno, tak to mě třeba zase úplně úsměv na tváři nevyvolává, nebo spokojenost třeba. Ale to, co na nich nejvíc cením, je nějaká schopnost sebereflexe, nebo že se netváří jako dokonale a bezchybně, jako někteří jiní politici. Tak díky, to byl poslední dotaz, tak děkujeme, že jsi měl odvahu tady přistoupit. Děkuji. Tak, já moc děkuji za odvahu se i tady představit a teď bych poprosila za mediální tým Michala Poláka, který nám řekne nejčerstvější novinky
a určitě nějaké důležité a užitečné věci. A takže, já ti budu vyrazit, když budu potřebovat další slide. Já si pustím časomíru, abych nepřetáhnul, protože občas jsem pokecanější, než bych chtěl. Přátelé, máme tady takový složitější období. Z mýho pohledu jsme tak nějak jsme shodli se všema v mediální týmu, že to je teďka takový slabší. Vím, že to není snadný, nejsou zastupitelstva, často třeba nejsou výbory. Takže si hrozně cením toho, že se vám stejně něco daří tvořit a tak dále. Zároveň bych vás hrozně rád vyzval k tomu, abyste měli oči otevřený a zkoušeli třeba sahat častěji po věci z magistrátu, kdy prostě tam často jsou věci, které se dají využít. Třeba dneska vyšla krásná zpráva o tom, že vlastně Praha bude nějakým způsobem zaštěťovat nějaký web, kde budou moct se přihlásit restaurace, které budou dávat dotované obědy dětem prostě asi za 50 nebo 60 korun, což je prostě každá městská část, když tady tohle to prostě zmedializuje, tak to bude jako super věc. Ještě to není upečený, takže já vám o tom určitě budu psát, ale prostě dívejte se prostě i taky prostě víc kolem za hranice svojí městské části, protože si tím v této složitý době můžete hodně pomoct. Jo? Takže pak zároveň trochu nebojte se prostě jít nejen tou funkcí, ale hlídáme tady opozici, ale informujeme o tom, co se novýho děje prostě v naší městské části. Ideální příklad teda teďka z Prahy 5, dejme tomu, po dlouhé době se otevřela trať tramvajová vedoucí vlastně přes Lihovar až jakoby dál. A je to z mýho pohledu hodně pěkně udělaný, je tam ta odbočka na ten nový vznikající most. A je to sice gestce prostě Prahy sobě, ale z mýho pohledu prostě je důležitý o těchto věcí říkat, protože prostě není... Jste technickou pauzu? Ano. Jim. Pardon. Tak to by měl já ten... Já to poruším. Takže z toho důvodu prostě mějte oči otevřený. Super to dělá například prostě osmička. Jo? Nová trojská lávka. Vůbec nějak se o to nezasadili, nějak tomu nepomohli. Nic ve zlým. Ale prostě je důležitý prostě říct, upozornit. Je to tady. Protože naším úkolem je taky ukazovat těm lidem, hele, tady se něco zlepšilo, máte větší komfort životní. Jo? Takže soustředte se na takovéhle věci, buďte k tomu otevřený prostě a není každá věc prostě, která se musí nějakým způsobem hodnotově zkroutit, prostě může to být prostě informace, jo, to je taky strašně podstatné, speciálně v takovéhle hubení době, kdy se vám třeba nemusí. Třeba nemusí dařit ty témata nacházet, tak v ten moment je prostě super, když něco takového můžete využít. Teďka už k těm highlightům tohohle měsíce. Jarda Němec usilovně sleduje nádraží Vyšehrad, já jsem za to hrozně rád. Teďka vlastně se ta situace zhoršila, protože tam začala se propadat střecha do té budovy zatéká, takže tam se to konečně pohlo k nějakým lepším směrem snad a bude se v té věci něco dít. Praha 4, chválím, výborná aktivita Tibora Vanci a ostatních lidí z toho MSK ohledně prostě vizualizace a vůbec jako nějaký práce s datama ohledně parkování. A takže prostě, když tak si dohledujete tu tiskovku, já potom tady celou prezentaci samozřejmě nazdílím na Facebook, abyste si ji mohli stáhnout, ne asi úplně všechno je dobře vidět a tak dále. Praha 6 oprávněně kritizuje půl miliardovou zakázku na opravu zeleně, taky super důležitý materiál, navíc nám vzniká teď nějaká kolaborace s Prahou 10, která vlastně řeší podobnou věc, jenom je v tom trošku dál, takže budeme mít nějakou jako menší kolaboraci na tohle téma, takže na to se taky velmi těším. Trojskou lávku jsem zmiňoval, Praha 3, krásná věc, testování mobilních zelených stěn, super věc, která se dá použít jak na web, tak krásně na Facebook, doporučuji schytnout oba dva tyhle posty, protože to je
krásný příklad toho, jak by to třeba mělo fungovat, jak, je to, jako, jak to udělat jakoby dobře a z mýho pohledu kvalitně. Pak ještě jsem nezmínil Prahu 1, která upozornila před pár dněma na to, že i dělá teďka nějakou participaci, ale nějakým zvláštním způsobem pracuje s ohraničením Petřína a proslýchá se, nebo jsou taky jako pochybnosti, jestli to není nějaká snaha prostě umožnit nějakou zástavbu v dříve nedotknutelném prostě pásu toho parku a celý tý jako přírodní oblasti, takže super, super jako věc, která jsem rád, že se podařila vychytat. Pojďme dál. Jo, super. Tady, my jsme si s Michalem včera zachránili takový randíčko nad těma plněním těch programů. Budeme vám ty věci nějak prostě dávat ještě nějaký feedback, protože prostě někde jsme našli nějaký dílčí problémy, někde se nám to jakoby hodně líbí a rádi bychom vám třeba ukázali, jakým směrem si myslíme, že by to mělo jít. Takže my prostě určitě nějak v průběhu zítřka nebo nejpozději v pondělí bychom vám poslali nějaký naše komentáře k tomu, jak se vám to z našeho pohledu daří doplňovat a co by se s tím ještě dalo dělat, protože už se nám přece jenom jsme už jako v druhý půlce. Všichni jsme tam teďka jako dva roky v těch zastupitelstvech a je potřeba už mít trošku jedno oko na těch volbách za dva roky, takže prostě čím dříve s tím začneme pracovat a nějak dáme tomu nějaký systém, tím pro nás všechny, takže my to rozhodně nebereme na váhu a rádi vám s tím pomůžeme a budeme vás s tím rádi supportovat. Prosím další. Tak, tady nějaký velmi, velmi jednoduchý zase naše vyplnění. Opět se nám líbila hodně osmička. Je tam, mně se líbí ta variabilita, zároveň Martin, z mýho pohledu přesně tohle, o čem jsem tady mluvil, nějaké to informování, tohle moc dobře jakoby chápe. Martin Štěrba, aby jsme věděli, komu dávám teďka hlavní props. A opravdu třeba i, že využíváme, teďka jsem mu nedávno posílal tiskovku z magistrátu o nějakých úplně jako banálních světlech v Karlíně, prostě úplně, ale prostě je to furt nějaká informace, která se dá nějakým způsobem zužitkovat. Jo. Zase velmi se mi líbila taky desítka, taky se nám hodně líbila trojka, která teďka taky má taky super obsahy, taky bych chtěl za to pochválit, že na tom jakoby dobře pracujou. Jenom se v této věci bych možná rád řekl nějaký nešvary, které jsme v poslední době teďka objevili. Občas se nám objevují články s nějakýma hodně nekvalitníma fotkama a mě jenom trochu mrzí, že když vy si ty články na ten web nahrajete a vidíte, že ta fotka je špatná, tak se mi třeba neozvete, protože pro mě to je jako hrozně jednoduchá věc k řešení. A je mi to líto, že to tam třeba jako pár dní takhle visí v takovýhle nekvalitě. Takže když se mi nahraje třeba blbě fotka, tak já bych měl být první člověk, který může tohle vybrá to na veliš prdel s odpuštěním a můžeš tím něco prosím udělat. Tak jako to je úplně základní věc, kterou se na mě klidně obracejte. Není to vůbec problém a rádi s tím pomůžeme, ať už mluvím o tomhle, nebo když budete chtít třeba tiskovku doplnit nějakým jako infografikou, obrázkem, čímkoliv, nějakým přidáním popisku do fotky nebo zesvětlením, tak pardon, už jsem přes 5 minut, tak se omlouvám. Takže prostě vůbec se neostýchejte se na mě obrátit v těchto věcech a rádi vám s tím, jestli pomůžeme. Je to fakt škoda, aby jsme měli na webu volezlý, ošklivý, rozpixelovaný fotky, když prostě máme lidi, kteří to dokážou během chvilky vyřešit. Pojďme dál. Tak, tady to je Facebooky, tam velmi rychle prostě nějaký veliký skok, který už dopolí, nevím, asi vysazovali stromy vedle cyklostezky, takže tam je to hezky naskočilo, ale přece jenom ze 120 na 140 to se přidává jednoduše. Taky se nám prohodili teda vítězové, nebo teda Braborová medaile Piráti na Praze 2 za Berte, už jste na 4. místě, trošku vám to tam propadává, jo? Tak pozor na to, jo? Aby se to ještě nezhoršilo. Můžeme dál, klidně. Jasně, klid, pojďme taky dál, tohle to není nic posledního. Tak, jo, my jsme si ještě, kromě toho, že jsme procházeli ty vaše redminy, tak jsme si taky prošli vaše weby. A občas jsme našli docela perly a rád bych tady nějaký jako perličky teda asi jmenoval. Když teďka jako relativně se nic neděje, tak možná ten čas věnujte tomu, abyste prošli si váš web na všech prostě různých, klikněte si na všechny butony, co tam máte. A zjistíte třeba zajímavé věci. Já jsem třeba zjistil, že
Piráti na Praze 5, když si kliknete do jejich kontaktů, tak oni se stále scházejí na Žižkově, Pirátském centru. Jo? Tak to byla taková jako zajímavá pro mě informace, takže to myslím si, že by stálo za to zaktualizovat. A pak třeba Praha 13 teďka na Facebooku má, že její následující jednání bude na Filipínách, přátelé. Tak prosím vás, to taky mi nepřipadá úplně. Není to úplně samozřejmě jejich chyba, zrovna v tomto případě, oni se tam dali adresu, jakože Webex. A Webex má zřejmě nějakou pobočku na Filipínách, takže jim to tam hodilo ty Filipíny, ale prostě jen takový kopr pro dokreslení. Takováhle zároveň si projděte třeba i na Facebooku, jestli tam máte kontaktní osoby správně. Praha 6 má stále kontaktní osobu Ježku, která už, myslím si, dnes už v tuhle chvíli nefiguruje aktivně, takže dejte si prostě nad tím třeba nějaký sezení, hodinku dvě, vylaďte ty věci. Zároveň, když byste měli potřebovali nějaký rady s copywritingem, obraťte se na nás zase s Michalem, máme teďka nějaký čerstvý akvizice, který by nám byli schopni s těmihle věcma poradit a pomoct. Jo, přátelé, nebuďme jako sousedovici malý Mirek, prosím vás, a nechoďte čůrat do hospody a dávat si tam malý pivo prostě. Nás máme navíc. Jo, díky moc za váš čas, mějte se a držte se na lehké době. Děkuji moc Michalu Polákovi a dalším bodem máme informační okénko z republikového výboru, kde tady znovu zase vítám Daniela Mazura. Děkuji Alice, znovu ahoj. Já jsem teď tady v roli vlastně zástupce krajského sdružení Praha v republikovém výboru, který je fakticky zhruba 30členný, jak asi víte, má specifické úkoly. Dneska netradičně trošku budu vystupovat z role reportéra, a za to se předem omlouvám, ale jsou pro to dobré důvody, není to nic dramatického. Takže republikový výbor za úplný měsíc vlastně dokonal jednak volební dohled, diskutovali jsme i nějaké vlastně možnosti revizí volebních výsledků a podobně, ještě společně s předsednictvem. Na tomto místě ale bych se rád věnoval hlavně výsledkům senátních, protože musím poblahopřát jak Adéle Šípové, které jsme tady z Prahy také pomohli vlastně k zisku senátního křesla, i když tam odpracovali úžasnou celou kampaní, a taky i panu Václavu Láskovi, kterým jsme pomohli na Praze 13.5 a v Řeporyjí ke zvolení, znovu zvolení do Senátu. A je to důležité i proto, protože naši senátoři jsou dál a je právě republikový výbor posvětil, že budou dál součástí senátního klubu Senátor 21. Od zástupce senátního klubu ještě uslyšíte dneska, proto jenom konstatuji, že senátoři mají nadále naši důvěru a vkládáme ve spolupráci s nima velké naděje. Spousta věcí v republikovém výboru se hlasovala, které se týkají operativy strany. Týkalo se to hlasování k výběrku interního auditora, harmonogramu přípravy na volby do poslanecké sněmovny v příštím roce, k rozvoji informačním systému strany, což je velice velký úkol. Máme těch systémů už přes jako desítky a technický odbor potřeboval jednak rozšířit jejich rozpočet a hlavně specifikovat, kterým systémům se přednostně má hlavně věnovat. A také jsme odhlasovali nějaký záměr na službu analytiky sociálních sítí, nemusím vysvětlovat, proč je to strašně důležité. Věnovali jsme se i vnitřním pravidlům strany. Jedno hlasování se týkalo některých detailů pravidel participativního rozpočtování. A také jsme udělali určitou novelizaci našeho volebního řádu v kapitole primárních voleb. Jedna věc, která může být zajímavá celostátně, je
je vlastně aktualizace a schválení aktualizovaného stanoviska k migraci. Doporučuji si ten dokument vyhledat na fóru a přečíst, je rozsáhlý a to stanovisko je komplexní, pokrývá tu ekonomickou, humanitární migraci, pokrývá problémy návratové politiky versus integrace a podobně. Na téma voleb do poslanecké sněmovny 2021 už vlastně jsme odsouhlasili záměr na volebního manažera pro volby a už vlastně se blížíme kvapem k tomu jeho výběru, ale to má na starosti samozřejmě předsednictvo. Republikový výbor jako celek nemá za úkol žádné vyjednávání případných volebních spoluprací, ale spousta členů republikového výboru se věnovala, a to byly desítky hodin každého, vlastně té analýze možností spolupráce, všech možných výhod a rizik. Někteří dokonce i po vlastně vytvoření té analýzy se věnovali práci jako oponentůře těch jednotlivých kapitol. A v tomhle tom teda jako reportuji, ale musím říct, že to množství práce do toho vložené bylo neskutečný a jakkoliv ta analýza není dokonalá, tak jedna věc, kterou teda rozhodně nelze zkritizovat, takže by to někdo, kdokoliv, kdo se na tom podílel, jakkoliv odfláknul. Nakonec zmíním, že teďka v těchto dnech téměř hodinách vlastně finišují práce na členském podnětu, kterým budeme navrhovat členské základně založení politického institutu Pirátské strany a očekávám, že se to před vašima očima objeví příští týden se vším všudy. Je to taky komplexní problematika a já se budu vlastně z pozice vlastně člena toho pracovního týmu tomu hodně věnovat, budu odpovídat na otázky technické, protože spousta věcí musela být prodiskutována hodně, hodně do detailu, když jsme přijali nějaké stanovisko, jak by to bylo nejlepší uspořádat. Tím končím svůj raport za republikový výbor a táži se, jestli se objevily nějaké dotazy přítomných nebo nepřítomných. Ne? Nevypadá to tak, takže děkuji za pozornost a předávám štafetu dál. A už vidím tady Lukáše Wagenknechta. Lukáši, ahoj a předávám ti štafetu. Ahoj předsedo. Máme trochu zkus, já budu efektivní. Tak začnu tím, co to vlastně už bylo řečeno. A poděkování vždycky není, nikdy není málo poděkování. Děkuji všem, kteří se pomohli vlastně Adele Šípové v té kampani, protože díky tomu, že jsme všichni makali, jak kdo mohl, tak to Adela taky dala. Když teda ona opravdu to hrozně moc odpracovala v té kampani, opravdu už někdy od jara, takže tam je hlavně úspěch její, ale všem díky moc ještě jednou, protože jsem tady za to vlastně horoval několikrát na těch minulých tady krajských fórech. Budu mít dvě části, jedna se týká senátního klubu a druhá potom práce v senátu, tak abyste měli novinky. Malinko tady budu doplním vlastně Dana. Ano, budeme dále s Adelou pokračovat v současném klubu, ale ten klub vlastně se už nebudeme jmenovat pouze Senátor 21, ale je to klub Senátor 21 a Piráti, takže dneska už máme svůj pirátský klub jako vlastně i v Senátu, že teda napůl, protože ty síly tam jsou napůl nastavené, to se nám podařilo nějakou formou dojednat. Díky za to i Olze, která tady sedí, která nám s ní pomáhala, takže to byla i velká práce z několika stran. K tomu dál v tom klubu, teda já a Adela, já budu pokračovat v těch výborech, kde jsem byl, to znamená výbor pro územní rozvoj, životní prostředí a dále potom v komisi pro média. A Adela, ta bude, myslím, že v sociálním výboru, bude potom v komisi pro sucho a vodu, jak se ta komise jmenuje, malinko se bude upravovat název. Takže i to se nám podařilo být tam, kde vlastně chceme být a myslím, že to naše pirátská témata, vzhledem k tomu, že jsme dva, že pokryjeme maximum, co půjde. Ten klub, jak bude nastavený, bohužel v něm dále nebude Tomáš Goláň fungovat, protože Tomáš Goláň, jestli nevím, jestli víte, vstoupil do ODS, tak nám malinko utekl, ale já to nevnímám negativně, protože naopak si myslím, že mít dobrý kontakt právě v tom největším klubu a musím říct, že spolu už úzce spolupracujeme s Tomášem. A co se nám taky podařilo, nám dvěma vlastně dohromady, já nově teda budu i v jiném orgánu Senátu, je to stálá komise pro dohled na poskytování veřejných financí a kontrolu finanční správy. Já budu předseda, Tomáš bude místopředseda. Takže bychom chtěli standardně nastavit procesy, jako aby ta jaká byla i kontrola v Senátu, která myslím, že tam v tuto chvíli ještě úplně není. Senát primárně v tuto chvíli spíš kontroluje zákony, vrací je zpátky, byl to takový kontrolní orgán. Dneska jsem se bavil s panem prezidentem Kalou po telefonu
a máme i dohodu, že bychom pravidelně projednávali výroční zprávu a výroční závěry kontrolního úřadu nejvyššího. Takže to je k tomu fungování, k tomu klubu ještě bych taky řekl, co tam jsou slabé stránky. Myslím, že v tuto chvíli v tom našem klubu není pokryto zdravotnictví. To je asi jedna slabá stránka. Myslím, že všechny ty orgány pokryté máme. V klubu fungují dobří senátoři, to je Láďakos, to je pan Orel nebo pan Rabas. Teďka jenom velice krátce to, abyste jenom taky vnímali, teďka to je hodně hektické období, minimálně v té legislativní oblasti. Myslím, že pak asi i Olka potom bude po mně, bude taky asi říkat, čím prochází v sněmovně. Já jenom velice krátce za nás, taky to není tak jednoduché, nám teďka tam lítají zákony, které jsou podle mě někdy i nechutný a řeknu opravdu až zrůdný. Bojujeme, jak to jde, ale je to jednoduché v tom vložení se, který dneska je, protože co vrátíme zpátky, tak většinou potom s něm napřevalcuje. Já zmíním jenom několik, fakt je toho mnohem víc, jenom to nejpodstatnější pro mě. Co se dělo? My jsme minulý týden měli mimořádné plénum, kde jsme schvalovali to, co přišlo ze sněmovny ve vztahu k té krizi, kterou dneska máme. Jak asi všichni vnímáte, vláda říká, jak pomáhá všem. Není to pravda. Já řeknu jeden zákon, který jsem řešil hodně do hloubky, bohužel se to úplně nepodařilo. A byl to bonus kompenzační pro podnikatele. Jenom abych velice krátce to popsal, šlo o to, že vláda navrhla dát 500 korun denně každému, kdo dneska jako je omezen nějakou formou, drobný živnostník. Nicméně už vláda neudělala to, co na jaře, že by prominula povinné zálohy na sociální zdravotní pojištění. Ty jsou přibližně asi 4,5 tisíce plus minus, když to jako budu počítat, kdo má malé příjmy, tak stejně to pak jistě jaká musí. Takže v reálu nakonec vlastně vláda dneska dává podnikatelům měsíčně přibližně 10,5 tisíce korun. Pro lidi, kteří nemají možnost souběhu třeba s ošetřovným, což také dneska nefunguje, tak pokud řeknu konkrétní příklad, maminka, která má nějaký krám s vlastním zbožím, které vyrábí a nemůže v tuto chvíli podnikat a má zároveň třeba dvě děti, 13-14 let, dva kluky, tak dostane od státu, který omezil na hraně ústavního práva, dostane 10,5 tisíce korun měsíčně a má z toho vyžít. Vedle toho teďka nově jsem slyšel, že vláda navrhne nějaký nový systém podpory COVID Agrofert nebo Agro něco, nevím, jak se to jmenuje. Do toho chce dát 3,5 miliardy, tady se bavíme taky o několika miliardách korun toho navýšení. Snažil jsem se velice toto nějakým pozdňákem navýšit díky kolegům ze sněmovny, kteří mi s tím pomáhali, aby aspoň to 5 kilo bylo navýšeno o 160 korun, aby to opravdu bylo s těma odvodama, aby ty peníze jim zůstaly. Bohužel i v Senátu jsou hry, to říkám na rovinu, tam převážel pragmatický přístup hlavně ODS, a která chtěla prosadit kompenzační bonus pro kraje 300 korun na hlavu. A díky tomu, aby to aspoň prošlo, tak vlastně tohle prohodila. Takže na rovinu některé kluby v tuto chvíli, jak to vnímám já, ty, kteří tak hlasovali, tak prohodili podnikatele, kteří v tuto chvíli opravdu mají úplně těžkou situaci na úkor krajů. Je to asi díky tomu, že hodně těch senátorů jsou v těch krajských zastupitelstvech a obecních, takže tam neprosazují někdy úplně podle mého názoru stejné věci, jako bych prosazoval já. Tak to bylo takový trochu smutný, na druhou stranu, jako by musel bojovat dál. Já jsem tam trochu, jak to říct, možná i troloval paní ministrni, aby mi vysvětlila, jak to je s veřejnou podporou v oblasti maloprodejního prodeje dneska. Když fungují velké obchodní řetězce, to asi víte, Globusy, Teska, všichni tam si koupíte cokoliv, boty, já nevím, sportovní potřeby, oblečení, ale ten malý krám té paní, která a mě ty lidi fakt volají, tak tam musí být zavřeno a pak to zboží může vyhodit. Offerkort mi říkal, jak to všechno řeší, ale pak na plénu byla ticho. To je standardní přístup, který tady bývá, že ignorují. Velice krátce k tomu, co nás čeká. Je to hodně velká nálož, opět tak jenom co řeknu teďka, co řešíme aktivně, je to balíček odpadových zákonů, když to řeknu hodně, obalový zákon, odpadový zákon a další související. Velice těžké téma, tady bych asi poděkoval Františku Elfmarkovi, který nám taky sněmovně pomáhá s tím. Bohužel, jak jsem pochopil, v té sněmovně nebyla moc velká, jak to říct, velký zájem, jako by to řešit, je tam velice mnoho nášlapných min. A vypadá, pokud to pro něco projde, tak tady se na dlouhá léta zabetoní opravdu velký prasák, řeknu to na rovinu. Jo, je tam velký lobby, ať jak to jsou firmy, které dělají recyklaci odpadů a tak dále. Z naší strany hodně zvažujeme, jak k tomu přistoupit, protože pokud dáme všechno na tvrdo, co je špatně, tak to stejně se s tím mnou neprojde. Na druhou stranu ty věci fakt jsou dlouhodobě špatné. Takže pokusíme se pragmaticky teďka zkusit aspoň ty nejhorší věci napravit a vrátit zpátky, že by to mohlo třeba se mnou projít. Nicméně, pokud nebudeme zpětnou vazbu, že to projde, tak tam dáme všechno na tvrdo a potom dáme vlastní návrh zákona, který asi bohužel bude na jednání až po volbách v té nové sněmovně. V této chvíli to je hodně špatný a jako, jak to je komplikovaný, tak jako mi to hrozně jakoby mrzí, protože v době a těch věcí je dneska víc, kdy máme všichni jiné problémy, to asi všichni víte, aby hodně lidí přežilo, tak vláda dělá takovýhle nechutné věci a to na rovinu. Tak je to hrozný a je to smutný. Co ještě nás čeká z těch podstatných zákonů, který asi vezmu, teďka zítra budeme, vlastně, když tam všichni budeme projednávat,
zákon, který se týká paušální daně. Jenom jestli víte, Piráti byli asi jediní, kteří se drželi, myslím, že ve sněmovně. Samozřejmě je to správný přístup podle mě, ale to velice těžké komunikovat mediálně. Ta paušální daně, která je nastavená, tak pomůže lidem, kteří mají relativně opravdu větší příjmy. To znamená těm, kteří si vydělají zkrátka relativně dneska méně, tak těm to nepomůže vůbec a pomůže to těm, kteří mají ty vysoké příjmy. Což neznamená, že samozřejmě jsem proti tomu, že se snižují daně dlouhodobě, ale měl by to být přístup, který vlastně podle mého názoru má být jako takový, aby ti, kteří mají méně a jich více, aby ty daně platili méně, a tak to dneska není. Takže tam si myslím, že možná bude i nějaká shoda, doufujeme, že se to podaří, ale zase ODS nevím, jestli do toho půjde, protože oni jsou pragmatiční v tom, jako taky mají, jako mají priority jich voliči. Ale podle mě to je špatně. No a v Slouce nás čeká ten další týden a to asi bude větší palba a asi o tom bude mít asi Olga, to je hodně ve sněmovně velké téma. A to je zrušení superhrubé mzdy. Asi jste viděli, teďka to je hodně v médiích, včera byl speciál dokonce na ČT24, jsem na to koukal, tak je to opravdu je to šílený. Pokud by se to vstalo, tak je to opravdu velká díra do veřejných rozpočtů a myslím si, za mě osobně to budeme jako dávat do hromady potom 20 let. Pokud to projde a to vláda neříká, tak myslím, že po volbách se bude opravdu zvyšovat daně v hodně oblastech a bude to velice těžké dát zpátky. Poslední zákon, který nebudu otvírat, jako je to na dlouho, dneska se Olga řekne, dneska kolegové vlastně mi to řešili, je stavební zákon, se na to připravujeme. Před chvilkou bylo na Twitteru, že pan premiér to protlačil v prvním čtení, takže už se komunikujeme s magistrátem, se Zdeníkem, s panem Hlaváčkem, aby jsme se k tomu postavili, abychom pokusili aspoň něco nějak zbrzdit, případně našít nějaký velký pozměňovák a bude toho víc a víc. Poslední téma, který je zajímavý a asi hodně pochopitelný, který řeším i já, mám to zpravodovat. To je zákon na ochranu zvířat, tak asi naše téma, myslím, hodně nás všech jako klecové chovy, jestli jste to zaznamenali, tak jako by s ním to prošlo zaplať pánbu. Když tenhle pozměňovák má relativně malým poměrem hlasů, opět to řešíme. Tady budu velice pragmatický a budu se snažit, aby to v Senátu prošlo v té nezměněné podobě, aby to pak nakonec té sněmovně zpátky nespadlo pod stůl úplně. Oni v té sněmovně můžou buď to nás zamítnout a pak si schválit ten svůj záměr, původní návrh, a taky to ale taky můžou neschválit, takže by tomu spadnou pod stůl celé. Nebudu říkat ty konsekvence, jako že česká věc, víte si, kdo dodává, asi to víte, je to pan Babiš, takže budeme rádi, že se to posune v čase. Samozřejmě vnímáme i problém těch zemědělců, kteří tu výrobu mají, takže je potřeba, aby i vláda dala peníze do budoucna na nové technologie. Peněz Evropské unie tady je hodně, tak se taky dá to dostat právě do budoucna. Víc nebudu zatěžovat, protože těch témat mám mnohem víc, ale tak jsem takový ten nejzajímavější. Ještě těm zvířatům píšou nám hrozně moc jako lidí, jo. Abychom vylepšili ten zákon, je tam mnoho co dalšího vylepšovat, ale do nekonečna to úplně nejde, ale donutil jsem paní náměstkyni z ministerstva životního prostředí, aby na plénu pan ministr prohlásil ty věci, které jsou sporné. Třeba příklad drezura zvířat, když máte doma dravce a na zahradě ho chcete nějakou formou cvičit, tak to neznamená, že drezura, která je omezená, se na to vztahuje a tak dále. Těch příkladů je hrozně moc, takže tam doufujeme, že oni to vyjasní tím výkladem, což nám slíbili, takže pokud se to podaří, tak to bude prohlasováno a se tomu nebude nikdo muset vracet. Asi teďka asi všechno za mě. Jestli jsou dotazy, rád odpovím. Díky, ahoj, mějte se, čau. Já moc děkuji Lukášovi, že se na nás udělal čas a že nám řekl, co je nového. A já bych teďka vyhlásila do 19.10 pauzu a následně hned potom se zase za vámi vrátíme.
Tak, já vás vítám zpátky u přenosu a nyní přivítám Olgu Richterovou, která nám něco řekne za republikové předsednictvo a následně bude pokračovat informacemi z poslanecké sněmovny. Díky, ahoj, chybí mi tady Stupínek, zdravím. Já mám pár informačních bodů z republiky a předsednictva, který by se mohly... Děkuju strašně moc. Pár informačních bodů, který by vás mohly zajímat. Najdete je když tak v zápisech. Z každého republikového předsednictva jsou zápisy na fóru. První věc, kterou bych ráda na ní upozornila, je celostátní fórum. Už je myslím na snadě, že nemá smysl se namlouvat, že by se koronavirus umoudřil a mohli jsme mít v lednu celostátní fórum osobně. Bude online a hledáme termín na letní fyzické setkání. Takže to je první důležitá informace. CFK v létě. Přemýšlíme i o nějakém spojení s pirátským táborem, aby jsme podpořili pirátský kemp. Druhá důležitá věc. Hodně se soustředíme teďka v předsednictvu na přenos zkušeností, aby noví krajští zastupitelé mohli co nejvíc těžit z toho, že máme expertní týmy na krajích, ve sněmovně, zkušený lidi. Snažíme se o organizování koordinačních online meetingů s předsednictvama krajů. To se konalo už několikrát, naposledy tohle pondělí. Je to velice užitečný, protože předsednictva krajů se jinak zatím takhle nescházely. Nově jsou do toho samozřejmě zvaný i předsedové těch krajských zastupitelských klubů. Krajské zastupitelské kluby jsou pak adresáty jakoby doporučení, ať už třeba za týmy ty odborný nebo průřezový doporučení. Dám příklad. Řada těch politik, který si myslí člověk, že by se týkaly pouze školství, pouze dopravy a tak dále, má souvislosti. Tak se snažíme na toto velmi upozornit. A dvě koordinační schůzky, o kterých nevím, jestli víte, či nevíte, ale je to důležitá taky snaha naše v předsednictvu. Snažíme se o velmi pravidelné setkávání vedoucích odborů, aby se strana exekutivně hejbala a mezi odborové projekty, aby se nám dařily ty průřezové věci, které jsou těžší skoordinovat a svít setkání výkonných týmů. Zase to bylo plánované samozřejmě před covidem, měly to být takové setkání mezi CFKama jednou za čtvrt roku, sladění lidí z náročných exekutivních pozic, aby se setkali naši starostové, místostarostové, exponovaný radní, aby se setkali vedoucí odborů s nima, prostě vedení strany. Bylo to zamýšlené pro 75 zhruba lidí, samozřejmě republikový výbor, kontrolní komise a podobně. Zkrátka všichni, kdo v té straně hodně toho dělají, aby měli šanci se na nějaký mezi CFKový platformě pravidelně strukturovaně potkávat. Svíc se nám už povedlo minule zorganizovat onlineově v paralelních Jitsi workshopech, potom prezentaci na fóru. Tak jenom na tom chci ukázat, že navzdory covidu se snažíme držet maximálně tyhle ty propojovací, předávací zkušenostní platformy. A poslední dvě věci. O Pirátském institutu mluvil Daniel o zakládání pirátského vzdělávacího think tankového institutu, ale o projektu Senior nemohl mluvit, a to je docela novinka. Je to v plenkách, ale současně už vzniklé. Projekt Senior jako možnost pro nové dobrovolníky, pro nabídku pro ČUPR seniory, které máme ve svých řadách, aby se staly takovými pirátskými ambasadory mezi seniory. Taky projekt, který by mohl nám nabídnout nějaký systémový, systematičtější přístup k dobrovolnictví, protože to je ještě jedno z témat, kterým se v posledních týdnech docela dost věnujeme, i díky Pavlovi, který tady sedí, dobrovolnictví a to, jak ho uchopovat v tak velké organizaci, jakou jsme se stali. A poslední info, vzhledem k vyjednávání se STANem, nabízíme za republikový předsednictvo, za lidi, kteří psali ty jednotlivé streamy, kteří psali jednotlivé části té analýzy,
možnosti právě videokonferencí z kraji, nebo samozřejmě s městskými částmi v Praze klidně taky. Takže třeba já osobně už jsem byla u 4 krajů pozvaná na otázky, odpovědi, klidně půl hodinky, klidně 3/4 hodinky. Nebojte se ozvat, ať už mě nebo jiným lidem, je to normální, hodně lidí, kteří se na té analýze podílelo, tyhle ty videokonference, odpovídání otázek, sepisování dalších výhrad, věcí k vyřešení a tak dělá. Takže to je k vyjednávání se STANem. A poslední bych doporučila, pokud neznáte web koronavirus.pirati.cz, tak určitě se podívejte, je aktualizovaný, je možný na ně odkazovat, když se lidi ptají, co Piráti dělají s koronavirem a v době covidový, koronavirus.pirati.cz. A potom, kdo potřebujete odpovídat, kdo potřebujete rychlé odpovědi, tak není od věci vědět, že máme centrální tabulku FAQ, často kladené otázky, a v téhle FAQ tabulce najdete rychlé stanoviska. Takže kdo třeba spravujete populární Facebook nebo Instagram a potřebovali byste víc odpovědí na věci, nechcete otravovat lidi, zvažte, jestli nechtí tuhle tabulku, k ní než ta kontaktní osoba Michal Zachar. Tak to je za předsednictvo, jsou k tomu nějaké otázky, prosím? Nejsou, perfektní, takže můžeme dál. Jo. K tomu jsem si vzala počítač. Výsledky poslaneckého klubu za měsíc říjen detailněji odprezentuje Ondra, který tady je. Úvodem omluva všech ostatních je dneska mimořádná schůze sněmovny ke stavebnímu zákonu, který je hrozivý, takže tam hájíme naše barvy, byť v polovičním počtu, jedná se v polovičním počtu. Z těch výsledků hodně se věnujeme aktivně i díky zdravotnímu týmu koronakrizi, a to od takových věcí, jakože velice stoupl třeba počet nakažených seniorů, rizikové skupiny, a zjistili jsme, že někdo vyškrtl preventivní testování v sociální péči z Národní strategie testování v září, a teďka se pokoušíme zjistit, kdo to byl, protože kvůli tomuhle vyškrtnutí se to rozšířilo do 10 domovů pro seniory. Stejně tak žádáme pro celkový plán vlády, jak by systematicky navrhovala uvolňovat opatření nebo zpřísňovat, když ještě bude větší průšvih. Stejně tak systematicky chceme všechny ty ekonomické opatření, podporu krachujících odvětví a současně podporu lidí, protože třeba takhle dlouhý ošetřovný, který je omezený věkem 9 let, je nesmysl. Navrhovali jsme do 10 nebo ideálně 11 let, aby 10letých děti nemuseli být celý dny sami doma. Neprošlo to, budeme to navrhovat znovu. Spustili jsme celostátní sbírku na technické vybavení pro distanční výuku dětí, to organizuje Lukáš Kolářík. Potom bohužel vládní poslanci odmítli pirátský návrh na prodloužení moratoria odkládajícího splátky hypoték a jiných úvěrů. To byla práce Tomáše Martínka a to téma je velmi důležitý. Co žádáme systematicky, aby vláda vytěžila práci z domova home office. Podáváme k tomu interpelace a řešíme, aby se práce z domova jako benefit ve státní správě ujal, protože tam není moc zavedený a donutili je k tomu až covid. Stejně tak samozřejmě řešíme účelové výjimky pro premiéra Babiše, které jsou vidět i za korony, a navrhli jsme konkrétních 30 opatření, jak pandemii zbrzdit, jak účinně pomoct, a část z nich, docela velká, nám prošla, což bylo příjemné, a věříme, že to ponese ovoce, tak to teďka hlídáme. Část z nich se týká školství, přípravy jasného a srozumitelného plánu, kdy a jak se žáci vrátí do lavic a jak to přesně bude probíhat, aby byla nějaká předvídatelnost. Či nám prošel návrh na efektivnější zapojení expertů, dobrovolníků nebo studentů různých konkrétních oborů do zdravotní péče. A další věci, které se i velmi povedly prosadit, představí už Ondra Profant a já se tímto loučím. Děkuji za slovo. Já budu pokračovat ještě v jedné věci, co se nám povedlo v souvislosti s koronakrizí, a to byl balíček 6 opatření, které jsme navrhli, a jako vlastně doporučení vládě.
a schválila to poslanecká sněmovna. Hlavně jsou to poštovní datové zprávy zdarma, to znamená datovky pro soukromí subjekty zdarma. Je to snaha, aby úřady komunikovaly s občany telefonicky nebo mailem, aby se nevymlouvali, protože jsme zjistili, že jsou oblasti, kde se vysloveně vymlouvají, prostě chtějí doporučené dopisy, osobní návštěvy a tak, což je samozřejmě úplně nesmyslné. Home office ve státní správě. Opět zjistili jsme, že na spoustě míst státní správa nejde příkladem. Preferovat digitální dokumenty před naskenovanými, takže digital born dokumenty. Opět to je klasická jiný duch veřejné správy, že vezme dokument, vytiskne ho, naskenuje. Pak uspíšit aplikaci zákonu o právu na digitální službu tak, aby šli do základních registrů dobrovolně uložit kontaktní údaje občana. To znamená, aby ten úředník, když vyřizuje něco, mohl vědět vaše mobilní číslo nebo e-mail, i když vy jste mu to přímo nepředávali. Což samozřejmě on většinou nepotřebuje, ale může se stát, že najde nějakou hloupost, kde se chce jenom ujistit v nějakém vašem podání a prostě normálně, jako když vám volají z banky nebo kdekoliv jinde, prostě takhle proaktivně zasáhnou. A v neposlední řadě je to metodika zastupitelstev online. Kromě toho, já jsem se ještě zabýval daty okolo korony a zkoumal jsem, jestli vláda mohla vědět, co se stane. Jestli jsme mohli předejít tomuto lockdownu. A zjistil jsem, že mohli. Vláda měla překvapivě přesný data a data ze začátku srpna ukazovaly vlastně tím nejjednodušším výpočtem od WHO, že budeme mít tolik nakažených, kolik budeme mít. Ono samozřejmě se to v průběhu ještě měnilo. Samozřejmě šlo nepoužít přesnější vzorce a tak dále, ale prostě je zcela jasný, že vláda v srpnu a v září ignorovala zavedení opatření kvůli volbám na začátku října a že to doslova stálo lidský životy. Tak to jsem ukázal v článku na základě dat. Další věci nesouvisící s koronou, které jsme dělali, je Evropská komise potvrdila Babišův střet zájmů, my jsme doplnili trestní oznámení. Vláda po kritice Pirátů odstranila nesmyslnou podmínku pro uchazeče na post šéfa antimonopolního úřadu, to zařídil Vojta Pikal. Vládní návrh státního rozpočtu na rok 2021 je nedodělek, nezahrnuje zrušení superhrubé mzdy a možný pokles příjmu až o 100 miliard. Tomu se jmenuje Mikuláš Ferenčík a ten rozpočet je úplný paskvil, protože tam opravdu nejsou započítané tyhle základní čísla. Franta Kopřiva se vyjádřil k interrupcím v Polsku a náš mezirezortní tým Lidská práva to intenzivně řeší, včetně komunikace v polštině. Tak TOP 09 a ODS zablokovali projednání zmražení platu politiků v prvním čtení, které mohlo ušetřit státu 500 miliardy. To jsme předkládali, jmenovitě zase Mikuláš Ferenčík. Chtěli jsme zmražení platu politiků, ale nejen politiků, ústavních činitelů a ODS a TOP 09 se to nelíbilo. A dále jsme se samozřejmě zabývali tím, že vláda chce nalít stovky miliard do koridoru Dunaj Odra Labe, a kde přínosy pro ekonomiku jsou sporné, ekologické dopady drtivé. On se jmenuje Dana Balcarová. Dále jsme slavili teda úspěch v krajských volbách, kde máme přes 100 zastupitelů a jak víte i senátory. A Honza Lipavský se velmi intenzivně věnuje Dukovanům a jejich dostavbě a bezpečnostním hlediskům, to znamená, aby jsme se nevendorlokinovali k Číňanům nebo k Rusům. To se stalo třeba v Maďarsku, kde staví jadernou elektrárnu a mají smlouvu na to, že musí navždy už odbírat od Ruska, že jsou tam nějak fixovaný členy a tak dále, což je prostě v současné geopolitické situaci úplně šílený. Obecně jsme spíš proti, protože prostě ten projekt je neuřiditelný za současnou
vládou a dopadne to katastrofálně. Taky jsme se ohradili proti plánu EU narušit end-to-end šifrování, to jsem dělal já a Marcel Kolaja. Další novinka, kterou jsme udělali tento měsíc, byly interpelace online společně se Stanem. Najdete to pod hashtagem interpelace online na Twitteru a Facebooku. Hodně jsme se zaměřili na ekologickou katastrofu na řece Bečvě, k tomu se taky sešel výbor pro životní prostředí. A ještě Lukáš Černohorský se zabýval nádražím Vyšehrad, já jsem se zabýval komunikací pandemie a Honza Lipavský komentoval světové události. No a dneska teda, jak už bylo řečeno, byla mimořádná schůze k stavebnímu zákonu, která probíhala bez přítomnosti gesčního ministra, takže paní Kláry Dostálové. A ten zákon je totální paskvil. Jeden z největších problémů je, že ruší městské stavební předpisy, což jsou pražské stavební předpisy primárně teď. To znamená, že se tam prostě vůbec nectí to, že je trošku něco jiného stavět vesnici a něco jiného je stavět Prahu. A je to obrovský problém pro rozvíjející se města, on je to problém i pro Ostravu, Brno, Plzeň, Liberec. Taky jejich primátoři, včetně primátorů za ANO, se proti tomuto ohradili, že je to opravdový problém. Ale ten zákon má mnohem víc problémů, vlastně jde formou centralizace na místo decentralizace. A třešničkou na dortu je, že to vzali gestičnímu výboru. Stavební zákon má úplně tradičně pokaždé výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj a poslanci hnutí ANO to vzali a dali to výboru hospodářskému, protože si myslí, že v téhle zemi se staví jenom silnice a že jediný, kdo staví, je Havlíček. Prostě úplně neuvěřitelné. Tak to bylo stručně za nás ze sněmovny za tento měsíc, takže jestli tu máte nějaké dotazy, tak rádi odpovíme. Je tady dotaz Jana Zavadila ke covidové situaci. Pokud vláda měla informace a nekonala, nejde o nedbalostní trestný čin? A pokud ano, budeme to řešit právní cestou, až to situace umožní? Tak, situace to asi umožňuje. My to s Janušem Konečným řešíme. Ale samozřejmě ta odpovědnost vlády je velmi rozředěná. Jakoby jedna věc je, že měli nějaký čísla. Druhá věc je, jakoby, kolik podkladů denně schvalují a že to schvalují jako vláda. My se samozřejmě vymluví na to, jak, že, jakoby prostě, že na to nebyla shoda na těch opatřeních a tak dále. A samozřejmě další věci, že ty čísla říkají, že je to problém, ale neříkají přesně, co se má dělat. My například máme zcela jednoznačné stanovisko. V srpnu se měly připravit taková opatření, aby se v září nastoupilo bezpečně do škol, aby se preferovaly neinvazivní opatření, obdobně jako v Dánsku, třeba mírně omezený provoz hospod, tak, aby nemuselo být k úplnému lockdownu. A to by podle nás bylo dostačující řešení plus informální obyvatelstva. Ta největší vina je, že celou situaci bagatelizovali. Oni namísto toho, aby vysvětlili, třeba obdobně jako to dělají v Německu, a vysvětlili, je to vážný problém, ale pokud budeme dodržovat základní pravidla, mít si ruce, dodržovat rozestupy, nosit roušky, tak to překonáme, tak namísto toho Babiš slibuje hezké Vánoce, říká, že se nic neděje a že je potřeba probrat zahrádkářský zákon. No a pak z toho máme tohle. Ta nedůvěra společnosti se nestala jen tak. Ta se stala z těchto důvodů. Jenomže to už je samozřejmě celý komplex příčin a důsledků, který můžeme zanalyzovat, ale není to úplně jako tak jednoznačné. Už protože třeba se z toho neskala nějaká odborná zkouška, jako třeba elektrikář na nedbalosti se něčeho dopustí nebo tak. Takže my to ještě řešíme, asi to jde podat, asi to podáme, ale myslím si, že to bude velmi složité, ta vymahatelnost. Tak další online dotazy nejsou. A v sále taktéž.
Tak jo, tak se mějte krásně a zůstaňte negativní. Tak pro ty z vás, kteří přicházíte k televizním obrazovkám a displejům svých počítačů nebo small screenů, teprve teď znovu opakuju, že report ze sněmovnou je dnes o něco kratší. Nedorazil za námi bohužel Jakub, který je na mimořádné schůzi, ani Dana Valcerová, ani konečně Honza Lipavský. Snad už jsem na žádného z pražských poslanců nezapomněl a nadálku jim tímto mávám rozsvíceným displejem svého small screenu. A ten použiju i teď pro krátký report z magistrátu. Určitě už jste všichni zvědaví, proč je tady s námi dnes není pan primátor. Tak pan primátor, vážení přátelé, kroutí další směnu ve fakultní nemocnici Královské Vinohrady. Tímto mu také kynu a mávám. U pana ředitele Petra Arenberga se zapsal skutečně zlatým písmem, a kdybyste ho někdo, nedej bože, museli navštívit, tak vězte, že na příjmu covidových pacientů, předpokládaných covidových pacientů, kteří ještě nemají za sebou ty testy na pavilonu S. Ale přejme se, jak už říkal Ondra Profan, aby tam nikdo z nás nemusel. Pan primátor, pokud dobře vím, by tam měl končit snad na konci tohoto týdne, takže odkroutí plné dva týdny s výjimkou pondělků, kdy jsou magistrátní povinnosti přes celý den. Tak, teď se konečně dostávám k tomu slibovanému reportu. Začnu v oblasti životního prostředí, jestli to vezmeme od žet a neskončíme u A, protože u A nemáme vůbec nic. Tak, životní prostředí, důležitá informace pro ty z vás, kteří jste aktivní na městských částech, budou se, a samozřejmě i pro jednotlivce, budou se vypisovat granty na adaptační opatření v oblasti ochrany životního prostředí, adaptační opatření pro změnu klimatu, a budou se týkat environmentální výuky na školách, komunitních zahrad, komunitního kompostování i vermikompostování, to jsou ty oblíbené žížalky a designové vermikompostéry, zelených střech a, jak tady napsal Tomáš Murňák, dalších moc hezkých věcí. Pokud byste chtěli vidět, co jsou ty hezké věci, neváhejte se ho zeptat. Další Tomášovou gestcí je územní rozvoj. Tady je velká novinka, že už se připravuje návrh na podnět změny územního plánu oblasti Bubny Zátory. Je to jeden z těch velkých známých pražských brownfieldů, proneznalé v Holešovicích u argentinské, zkrátka dobře, budoucí zástavba mezi stanicemi metra Vltavská a nádraží Holešovice. Tak a je důležité dodat, že už to vychází ze dříve zpracované studie tohoto území. Oblast sociální a oblast zdravotních věcí jsou v současnosti velmi žhavě aktuální. Tak tady se připravuje materiál ocenění pěstounů v hlavním městě. Chceme jim dát finanční ocenění, protože si dlouhodobě myslíme, že ta práce je nedostatečně oceněná a tyto lidé si zaslouží větší podporu. Do rady se také chystá tisk na transformaci dětského domova Charloty Masarykové na Centrum zdravotně sociální i se školskou výukou. Takže péče o děti se přesune do bytu a komunity a zaměříme se i na děti s kombinovaným tělesným a zdravotním postižením. A dále se připravuje poměrně zásadní tisk v návaznosti na tuto transformaci na zrušení přijímání dětí do ústavní péče a dalších ústavních zařízení do 15 let, a to už od roku 2022. Takže Česká republika se konečně snad dostane na úroveň těch vyspělejších západních zemí a přestane strkat děti plošně do ústavu. Z oblasti legislativy tady máme významný tisk, který už jste možná zaregistrovali, protože zprávy prošly i v médiích, a to se týká regulace nebo další regulace pyrotechniky při oslavách přelomu roku. Zásadní problém je, že v centrálních lokalitách města tradičně dochází k velkému cirkusu. Někdo by řekl, že to tam vypadá jako na bojišti. Na Vltavě bývají pravidelně vzájemné labutě a o rybách, které plavou pod hladinou, bych raději pomlčel. Zkrátka dobře, v těchto centrálních lokalitách už nebude možné v současné podobě odpalovat dělobuchy, petardy ani žádné další kusy pyrotechniky. A tento návrh by měl být předložen už příští týden ve čtvrtek na zastupitelstvu. Takže držte nám palce, aby prošel bez výraznějších námitek, ale myslím si, že to je na dobré cestě. Další velmi zásadní oblast, která je v jádru naší pozornosti díky našemu radnímu Adamu Zábranskému, je oblast bydlení, kde jsme poskytli dotaci městským částem Praha 3 a Praha 7 na provoz kontaktních míst pro bydlení. A mohou se na ně obracet občané v bytové nouzi. A chystáme další vyhlášení dotací na podobnou věc i na úrovni Prahy 10, Prahy 12 a Prahy 22. Potom velmi zásadní zpráva, chystá se vyhlášení soutěže, veřejné soutěže
na nákup objektů k bydlení a ubytování ze strany města. Tato výzva je zejména cílena na majitele, provozovatele ubytovacích zařízení, už hotelu nebo penzionu. Myslíme si, že teď i právě s ohledem na tu negativní koronavirovou situaci pro oblast cestovního ruchu je ta pravá příležitost, kdyby město mohlo alespoň nějakým způsobem z toho vytěžit pozitivní twist a rozšířit své ubytovací kapacity pro znevýhodněné občany. No a jak už z toho výše řečeného vyplývá, cílem je tedy získat propravu nemovitosti, které budou sloužit pro naplňování bytové politiky a politiky sociálního začleňování. A další informace z oblasti bydlení. Poskytli jsme dotace městským částem na bytovou výstavbu či rekonstrukce stávajícího bytového fondu v hodnotě 105 milionů korun. Městské části tak postaví 9 nových bytů a dalších 49 bytů zrekonstruují, aby je bylo znovu možné obsadit nájemníky. A poslední informace, podařilo se výrazně urychlit rekonstrukce těch už existujících magistrátních bytů. Zatímco v prvních 9 měsících roku 2019 bylo opraveno 117 magistrátních bytů, tak v letošním roce, opět za první 3 kvartály, už to bylo 294. Takže vidíte, že některé meziroční nárůsty můžou být i pozitivní a nemusíme mluvit pouze o koronaviru. A teď už konečně poslední oblast, ke které tady mám informace, to je oblast, na které se podílím já společně s panem primátorem, tedy gestce IT a Smart City. Magistrát se pochlapil, netrápíme už zaměstnance magistrátu, naše kolegy, asistenty ani úředníky tím, že by museli pracovat pouze z kanceláří. V rámci posunu do 21. století jsme se rozhodli investovat do dalšího významného nákupu výpočetní techniky, takže se připravuje nákup dalších 800 kusů laptopů, aby i více kolegů mohlo pracovat z domova. Dále se připravuje akční plán Smart Prague pro schválení v radě, prošel připomínkovým řízením, velmi záhy by ho snad měl následovat i General Electromobility, takže už by v následujících týdnech mělo být jasněji o strategii výstavby dobíjecích stanic v ulicích, normálně v uliční síti, tak aby i ti lidé, kteří nemají vlastní garáž nebo parkovací dům nebo jiný typ objektu, mohli bezpečně dobíjet své elektromobily v ulicích, tak to je takový náš příspěvek bezemisní mobilitě nebo nízkoemisní mobilitě. A konečně bych rád zmínil i v souvislosti s covidem běžící web bezpečnost.praha.eu a současně web covid.praha.eu. Kdo nesledujete tak pozorně Facebook pana primátora, tak je důležitá informace pro vás, ve chvíli, kdybyste měli podezření na covid nebo se z různých důvodů chtěli, či potřebovali to testovat. Tady máte přehledně na jednom místě všechny lokality, kde ty testy jsou aktuálně k dispozici, včetně informací o provozních hodinách, cenách a předpokládané době vyhodnocení toho testu. Zapomněl jsem na něco, nezmínil jsem oblast školství, tam samozřejmě vytrvale pracujeme na rekonstrukcích školních budov. Probíhají další činnosti v rámci Pražského inovačního institutu. Možná by se ještě slušelo zmínit nějaké pokroky v oblasti dopravy. Asi jste všichni zaznamenali slavnostní, v uvozovkách slavnostní, tady je to s velkou dávkou ironie, znovu otevření po pádu trojské lávky před 3 lety, tak nově postavené krásné lávky v lepších parametrech. Stejně tak jste pravděpodobně zaznamenali zahájenou rekonstrukci Barandovského mostu, která potrvá několik následujících let. A připravuje se také od tohoto týdne, kdy máme konečně stavební povolení, prodloužení tramvajové trati od konečné v Barandově až do Slivence nebo do Holiny. A možná ještě taková drobnost úplně na závěr. Připravuje se také výstavba nové cyklostezky v úseku z Libně do Holešovic. Možná to někteří z vás znáte, kde se projíždí kolem Tomérových sadů a potom kolem mostu Barikádníků, tak tam se dočkáte jak nového povrchu, tak zcela nového úseku, díky kterému se budete moci vyhnout tomu nebezpečnému úseku horní části ulice Polotavská. Tak to už je za magistrát z mé strany všechno. Já se zeptám, jestli máme nějaké dotazy. Dotazy nejsou. Tím pádem moc děkuji za pozornost. Ještě jednou děkuji i všem těm, kteří jste se připojili. A úplně na závěr předávám slovo Martinu Ardenově, našemu kolegovi ze zastupitelstva, který pro vás má důležité sdělení. Martin, máš slovo. Děkuji. Já zdravím Piráty. Všechny Piráty i Pirátky. Já bych chtěl zde informovat o nadačním fondu humanitární pomoci, který zohledňuje naši dobrovolnickou práci, tedy tu vnější dobrovolnickou práci, vlastně 3letou dobrovolnickou práci u Pirátů. Pirátská strana ta stojí na dobrovolnické práci
A my, když jsme se dostali do poslanecké sněmovny, tak jsme si řekli, že už musíme být vidět v ulicích nejen během kampaní, ale i mezi nimi a celoročně. A nám se podařilo v Praze každých 14 dnů jít na hlavní nádraží a pomáhat ve vyloučené lokalitě lidem bez domova, bez přístřeší, bez rodin. A od samého začátku se tam vystřídali desítky pirátů. Ona ta funkce není jenom být venku a pomáhat jaksi cílené skupině obyvatel, ale je to také proto, aby se budovaly vztahy mezi piráty. Tam se piráti poznávali mezi sebou z různých městských částí, pracovali, byli, cítili se užiteční. A ještě navíc, tam je třetí funkce, protože když volič jde kolem a vidí to jednou, tak si to pamatuje. A ona, ta naše práce v parku před hlavním nádražím, tu kvitoval každý, i když to nebyli Pražani, mimo Praští, tak se zastavovali, bavili se s námi. Ivan tam hrával na akordeon a lidé na housle a bylo to jak ve snu po volbách. A my jsme vydrželi 3 roky a každý 14 dnů, dneska je to každý lichý pátek a neděle, můžete každý přijít, pomáhat a uvidíte nejen ostatní piráty, ale i cílovou skupinu lidí konkrétně, které pomáháme. Nicméně, být na ulici a pomáhat ve vyloučených lokalitách, to chce i podporu od pirátů jako takových. To znamená, já děkuji Kodošům, potom v Pirátském centru, lidem, kteří mají na starosti běh Pirátského centra a tak dále, protože ono to snižuje komfort. Nejen to, že stěhujeme věci a pořád je přinášíme, ale i to, že pak za náma chodí. Často lidi, kteří vypadají divně, nebo kteří zrovna nepůsobí důvěryhodně, ale to k tomu patří. A tak děkuji i všem zúčastněným za akceptaci a podporu. Ono, víte co, lidské uvažování se mění. Evoluce lidské společnosti je na prahu další spirály a my ukazujeme jako piráti, že to jde reálně. Můžeme být užiteční, můžeme budovat prostředí, kde se vzájemně pomáháme, jsme otevření a budujeme takzvanou Tyrkisovou společnost. Kdyby kdokoliv chtěl si nastudovat budoucnost organizací a budoucnost Tyrkisové společnosti, tak můžeme na to udělat přednášku. Ono, co jiného než dobrovolnictví, pomoc a milosrdenství v podobě, že pomáháme těm, kteří jsou v mizérii. To je budoucnost a zároveň k tomu být otevřený. Nápad založit fond před rokem se vyvíjel. Já jsem oslovil jak Ivana, tak Zdenka, každého, kdo by se toho chtěl účastnit. A politická strana nemůže zakládat nadační fondy, takže ten nadační fond humanitární pomoci založili Pirátské myšlenky. Tam je platforma, která funguje přesně jako Pirátská strana na základech otevřenosti, participace a v tom, že je to na pohodu, že si dokážeme jeden druhému vzájemně pomáhat. A my dneska distribuujeme potraviny od začátku, pak distribuujeme nepotraviny a máme poradenskou činnost. Já moc děkuji Adéle Šípové, protože ona dokázala vytvořit tu sekci poradenství. My jsme po 2 letech práce s lidmi bez domova začali cílit na další skupinu, tedy samoživitelů, rodičů samoživitelů a pak ještě dále na seniory žijící na hraně chudoby. A tohle byla cílová skupina Adély na Kladně. Tam jsme vytipovali, že vlastně těmhle lidem můžeme už konkrétně pomoct. A v průběhu několika měsíců se Adéla dokázala zviditelnit. A já jí děkuji, protože ona je tváří a garantem jedné sekce v tom nadačním fondu. Pak je to Eva Horáková, která dokázala od začátku podporovat vlastně každého, pomáhat a být garantem dneska na magistrátu jako předsedkyně sociálního výboru. Ta má na starosti nepotraviny. A pak je Eva Tichá, která dneska má na starosti celý systém potravinové pomoci. Máme 3 pilotní projekty, nejdál jsme v Praze. My každý lichý pátek máme tady v Pice distribuci
potravin lidem, kteří propadli sítem sociální pomoci. V neděli máme tradiční pirátské guláše pro lidi bez domova, kde třeba rozdáváme 300 porcí. A v Praze jsme nejdál a ten pilotní projekt máme jak v Praze, tak nakladně s Adélou Šípovou. A ještě v Pardubicích. Tam se vytvořily základy nebo zázemí dobrovolníků, dobrovolnické pomoci, kteří jsou odhodlání toto dělat. A my dneska žádáme Ministerstvo práce a sociálních věcí o dotace na sociální poradenství. Že tam bude člověk, který dokáže být ať už student nebo odborník k dispozici s tím, co my dneska děláme. My se ptáme lidí, proč se, jakým způsobem jsou na ulici, jak se vyčlenili, jak propadli tím sítem. Nám v pátek přijde paní, která spí v autě, nebo matka se třema dětma, která je na ubytovně a čtvrté dítě na cestě a je sama. A takovéto osudy my se snažíme řešit, poslat dál, nějakým způsobem v systému sledovat, jestli systém jim pomáhá, úřednice a tak dále. Takže tyto tři pilotní projekty jsou nastartované a ještě bychom tam chtěli vytvořit systém sociální práce, tedy zaměstnávání lidí, kteří jsou vyloučeni na nějaké čtvrtúvazky a následně je resocializovat. My bychom takto chtěli ukázat, že Piráti dokážou být otevření a pomáhat vlastně tam, kde je potřeba konkrétně i v jiných částech. Takže my na těchto třech případech v Praze, nakladně a Pardubicích ukážeme, jaké jsou možnosti, když člověk má dobrou vůli, tedy s reálnými projekty změnit naší společnost. Já vám moc děkuji a těším se na všechny dobrovolníky, kteří se budou hlásit. Díky moc. Předávám mikrofon. Já se ještě zeptám, jestli máme nějaké dotazy. Ne, nemáme. Tak já velice moc děkuju Martinu Adenovi i všem dobrovolníkům, kteří pomáhají jak potravinové pomoci, tak i při přípravě a fungování nadačního fondu. A pokud nejsou nějaké jinačí další dotazy celkově, což předpokládám... Nikoliv. Tím pádem já moc poděkuju za vaši pozornost, poděkuju i koordinátorům za podporu a za streamování. A popřeju vám krásný večer a ukončuji dnešní krajskou schůzi. Mějte se krásně. Naschledanou.